Čekej. Ke mně. Pášák. Spotej k noze. Pášák. Spotej. Štěkej. Pášák. Lehni. Pášák. Tak. Spotej. 3, 2, 1, běž! Pášák, no to je pomalinku, ale šlo to dobrý. Tak. Spotej. Kolečko. Pojď, kolečko. Tak je hodná holka. Pojď sem. Pojď tady. Na světlo. Tak, hodná. Spotej. Lehni a překůl se. Pášák. To je šikovný pejsek. Tak, spotej. Sla. Lom. Sla. Lom. Pášák. Spotej. Sedni. Pášák. Spotej. Lehni. Pášák, můj šikovný. Spotej. Vstaň. Pášák. Ty jsi šikulka, víš, když chceš. Tak, spotej. K noze. Tak, a jdeme, pojď, k noze. No pojď, Hanu. Pášák. To je pášák. Tak, udělali jsme ještě něco, co neumíme. Co je všechno, co umíme. Tak, už něco, pojď sem. Spotej. Lehni. A plas. Plas. To nám ještě moc nejde.